Čau lidi, já jsem Kaz, vítám vás u nového videa a vítám vás u videa ještě z FIFA 20, ano, je to nuda, ano, je to totální sleeper, nikoho to nezajímá, ale, je mi líto ten YouTube nechat v takovém stavu, že by na něm nic nevycházelo, omlouvám se i za můj hlas, tak mě omluvte, a taky, že další dobu nebyly videa, ale mnou můžete vidět proč, celý jsem tady předělával, aby to bylo ready na FIFA, což je, a teďkon mě líto, jak ten YouTube stojí, takže určitě, chci vydávat videa ještě z týlencí FIFA, ano, už spíš jenom asi z draftu, protože nevím co jiného. Klidně tady budu sypat draft celkom každý den, protože už mi to úplně jedno. Takže záleží na vás, jestli chcete drafty, pokud ano, tak mi pište nápady do komentářů. Dneska tady budeme mít draft podle Siri, který už tady jednou byl. OK, jednou už tady byl. Nevím, jak jsme udělali minule, ale dneska to uděláme tak, že já si vyberu do sestavení a potom Siri nám udělá základní jedenáctku plus lavičku a pak si budu moct vybrat já ty rezervy. OK, doufám, že si to všichni pochopili, že to všichni berete. A já jako rozestavení beru asi 4-4-2 zatažená. Jo, beru 4-4-2 zatažená. A my tady rovnou budeme mít kapitána. No, nic se tam nezměnilo. Pořád stejný. Choose a number between 1 and 5. OK, Siri nám vybrala jako první čtyřku, tu už máme kapitána Basic Gomez, jdeme na hroťáka, doufám tam třeba na nás vybav nějaký R9, jdeme co takovýho, ne kámo, prostě mě v těch draftech nic nepadá, to nechápu. Hey Siri, choose me a number between 1 and 5. OK, takže máme De Paula na hrotu, tak s kým tady bude De Paula na hrotu? Už můžu asi mluvit rovnou, ty krávo Siri, prosím tě, vyber mi tu jedničku. 4, kámo, Mateus Cunha, to mi horší může být už jenom ten Immobile, PZ, kámo, to tady může padnout Prime Garincha, Moments Garincha, něco takovýho, ne? Moreno, ty vole, 5, teďko mi vyber 5, hej Siri. Aha. Choose a number between 1 and 5. A random number between 1 and 5 is 1. Hej Siri, choose a number between 1 and 5. Hey Siri, choose a number between 1 and 5. Ten Kante je tam. No si děláš prdel, ne? Hey Siri, choose a number between 1 and 5. Dvojku. Hey Siri, choose a number between 1 and 5. OK, Varan, to není tak špatný. Basic Varan, kámo. V září budu hrát Basic Varana. Hey Siri, choose a number between 1 and 5. Jo, tak tady asi ani nemusíme, ne, aby nám Siri něco vybrala. Tady si vezmu třeba Son Lightnera. Hey Siri, choose a number between 1 and 5 and please give me something good. A random number between 1 and 5 is 3. OK. Golman. Hey Siri, choose a number between 1 and 5. A random number between 1 and 5 is 4. Kurtua, máme aspoň link na Varana. Tady to nám dělá ještě Siri a tu rezervu si děláme sami, OK? A random number between 1 and 5 is 5. Dechejan, to si nestěžu. Hey Siri, choose a number between 1 and 5. A random number between 1 and 5 is 2. Hey Siri, choose a number between 1 and 5. A random number between 1 and 5 is 3. Koulibaly. OK. Hey Siri, choose a number between 1 and 5. A random number between 1 and 5 is 4. Jo, já jsem to na to neklik, aha. 4 nám vybrala. To je Míša Balák. OK, to beru. Choose a number between 1 and 5. A dej mi 3. A random number between 1 and 5 is 3. Máme musu. Hey Siri, choose me number between 1 and 5. A random number between 1 and 5 is 5. Nejmo přijít over, no. Hey Siri, choose me last number between 1 and 5. A random number between 1 and 5 is 3. OK, Siri nám teda vybrala tohle a teďko je na nás, aby jsme to udělali trošičku jinak. Já vám přepnu už scénu. Pro mé se beru i hned, kámo. Koho tady máme dál?
Munira beru taky na hned, to je další LKčko, jo, nevadí. Jako tady máme dál. Tam kvadrádo, já potřebuji 0, ukaž mi to, co 0. Ty vole, Carvajala spíš asi, já tam vezmu klidně. Tam vezmu klidně toho Hakimiho, mě to je jedno. Ale mě to je jedno. Tady dáme toho Koulibalyho, to tam mohu z někoho jiného úplně. Gomez, takhle koukni na to, jak tady poskládám neskutečně. Munir. Promé se hodím klidně takhle semka. Je mi to úplně jedno, co mi dáte dál. Bukayo Saka. Ale můžu ho vzít, viď. A jako poslední. Vzal jsem toho Hakimiho. Tak já beru Sancha. Je tohle, ale nejde tady ještě něco předělat. Jo, toho Rubena Penny můžeme dát na LOčko. Když se hodíme Fabiana, budeme mít víc schéma, tam Fabiana nechce, jestli to radši Gomez, takže takhle bude vypadat náš tým, co nám vybral Siri. Plus teda my jsme si něco málo vybrali, ale i je tam prostě ten hlavní nádech od Siri, takže Siri moc krát děkujeme za ten krásný tým a já beru ještě k tomu krásného, úžasného trenéra Unai Emeryho. Tak doufejme, že to s ním bude šlapat a že se dostaneme přes první kolo, já asi bychom se mohli dostat přes první kolo. Já tam potom však sám toho musu. Takže tak to nabere pořádný grády. Každopádně pokud se na tohle video koukáte a sledujete mě pořád, i když je FIFA 19, teda FIFA 20 pořád, tak vám za to chci moc krát poděkovat, děkuji za to, že mě stále sledujete. A vy, co mě tady třeba sledujete poprvé, tak budu moc rád, když tady necháte odběr plus zvoneček, protože na novou FIFA tady opravdu rozjedeme, hlavně sice na streamech, ale tady budu záznamy ze streamu, takže určitě se máte na to těšit. Určitě budu moc rád i za jakýkoliv like, abych věděl, že to má cenu a do těch komentářů můžete psát, jestli, nebo ne jestli, spíš jaký, jak, nějaký návrh na drafty ještě tady ty FIFA, protože opravdu ještě máme hodně času do té doby, než vyjde další FIFA. Máme nějaké, já nevím, 3 týdny? 3 týdny asi, 2 týdny, nejsem si vůbec jistý, 3 týdny určitě podle mě asi. Takže. Je to čistě na vás. Co si zvolíte, co si vyberete. A já budu točit ty drafty jako pro vás. A samozřejmě pokud se na Instagram, tak to můžete napravit, můžete jít dolů do popisku, kde máte odkaz na Instagram, se tam jako caster. Potřítko 8, myslím, ještě se mrknu. Dobrý týmeček proti nám docela. Argentinská trojka tam, hodně zajímavý. OK, Instagram teda caster potřítko 8, můžete mi tam hodit follow, budu jedině rád. A my jdeme na ten sentým týpeček, ale mi došlo, že asi nechci hrát s tím Depaulem, takže on dal pauzu, ale tak já tomu rovnou můžu vystřídat toho musu a klidně si nahoru to hodím i pro Mese. A ten tým potom nebude asi až tak špatný, teda až na to, že na SZ-ku mám Gomeze, ale tak doufám, že to tam nějak uhraje ten Gomez. Já si myslím, že by to určitě mohl uhrát. Michal Balak, na toho budu spolíhat asi nejvíc, no a pozor, jsem do ty vole. Já nevím, to máme tam toho Mundra vůbec nevím, jakou třeba kope nohou nebo tak. Ježíš Maradona. Kámo Crespo, dobrý odrázek, prohráváme hned to až v té minutě. Paráda. Takový začátek, ten jsme přesně chtěli. Ale už máme na hru teda teďkon. Koho že tam máme? Jo, Musu. A Promese. Promes. Ramos zablokoval. Ty krásno, že jsem ho netrefil, to by byl možná průšvih, kdybych ho trefil. Pojď, to musíš mít Munir, ano. Balak, ano, a Musa. Musa, Promes, to musí být gol, pane Promes, je to tak, 1-1. 10. minutě, výborně. Brzo srovnáno. Promes dobře trefil. A kdo to vybojoval? Sancho, jo. Nahrává Promesovi. Co myslíme, nahrám Sančovi, lídeček, vedeme 2-1. Jadon Sancho, dáme pauza, co se děje. Tak to bylo hodně rychlý, můžeme jít do dalšího kola, vamos. Prime Moments, Cruyff, Prime Moments, Best, Prime Moments, Sanchez. To je myslím, že Salvio, nejsem si jistý, jestli je Salvio, fakt nevím. Jenom tipuju. Piqué, Ramos, Semedo, Casemiro, Alba, hele. Jako not bad asi, ale hrozně můžeš mít i lepší tým, ale pak zkoušeme ten náš, jo. A my jdeme hnedka samozřejmě střídat, protože nebudu hrát s Depaulem a Kuňou na hrotu prostě. Takže opět Musa, Promes a budeme doufat, že to bude probíhat aspoň podobně, jako to probíhalo v tom posledním zápase. Lautaro Martínez mě oběhl jak kužel a ještě že přestřelil. A ten mě tam fakt oběhl jak panáka. Balaka si ještě osobně pamatuju i já, když hrál fotbal a
Přesně, tady to jsem chtěl zkusit, protože Míša Balák měl vždycky superovou střelu, to se mi na něm líbilo, jakou měl střelu, takže jsem to prostě musel vyzkoušet a padlo to tam, vedeme 1-0. Michal Balák. Musa. Promes. A vedeme 2-0, Quincy Promes. Parádně obehrál golmana. Dočkáme se druhého rage fitu, nebo ne? Těžko říct, jak on týpek nehraje, ale nedokážu zatím říct, asi zatím ne. Musíme to ukázat víc, aby jsme dostali RQčko. To už je výborný. To je Jadon Sanchoy, ale kde on hraje toho kraj, ten týpek? Hraje se na SZ-ku, ne? A kdo je tady, to je Munir, já nevím, jestli je pravák nebo levák. Tak snad, počkej, jak mi ten oblak skočil pod ty nohy. Ty, jak to jako udělal? Jadon Sancho. Netka dávej. Je to gól, Quincy Promes, 3-0 vedeme. Bál jsem se, že to zase ztratíme. Že to zase ztratím při té klidce s golmanem. Dobře, Balak. Munir. Ano. Tak to jsem jenom, nadhodil jsem to oblakově hezky. Ouza, bude RQčko. Je to tam, máme tady RQčku, tudíž to je pro dnešní video všechno, borci, já doufám, že se vám líbilo. Siri nám teda vybrala takovýhle tým, plus teda my jsme nám pomohli s těma rezervama. Já doufám, že se vám teda video líbilo, pokud ano, určitě moc rád za like, můžete vidět, že jsem měl krásný 3 střely, 3 góly, ale v těch šancích jsem opravdu hodně tady ten zápas, i když jsem možná do toho videa nakonec nedal. Akorát jsem prostě jenom nestřílel, což jste asi teda, nevím, jestli to uvidíte, každopádně. Děkuji moc, že jste se koukli, děkuji moc, že sledujete, koukněte do popisku, kde máte odkaz na Instagram, na Twitch, že budou probíhat streamy, ty nový Fifi, kam tam rozhodneme, skutečně, že nemusím chybět na žádném streamu. A polu na Instagram, uděláte mi tím velikou radost, samozřejmě tady, kde nemáte odběr, tak odběr plus zvoneček, díky moc, mějte se krásně a čus.